No tak jsme spokojení, samozřejmě jsme sem přijeli vyhrát a nám se to podařilo konečně, zaplať pánbu, když ty šancí zase bylo mraky a neproměněných, ale 2-1 je taky výsledek a hlavně 3 body důležitý pro nás v tabulce po dobrém výkonu. No tak určitě jsme rádi, že jsme vyhráli, protože se nám nedařilo vyhrát utkání. Vyhráli jsme vlastně jenom jedno utkání v sezóně, měli jsme tam 3 remízy a minulý týden jsme prohráli v Úvalech Smolně 2-0, tak jsme určitě rádi, ale musíme to určitě zlepšit, musíme dávat víc gólů. Prohráli jsme dneska 1-2, sice s kvalitním soupeřem, ale takhle bezprostředně po zápasu bych řekl, že ta fronáška byla nakonec zbytečná. Začátek zápasu určitě byl lepší soupeř, vytvořil si tam tlak, dvě pěkné příležitosti po našich hrubých chybách, když jsme prostě propadli tady v nějakém důrazu kolem policí čáry a potom se nedomluvili stopeři a dvakrát jsme je pustili do soupeře do velkých šancí, naštěstí pro nás proměnili jenom jednu. Pak se hra trošku vyrovnala, zároveň jsme z toho hnedka vyrovnali, takže ta půle skončila 1-1, druhou půli, ten zápas byl vyrovnaný, šancí teda bylo hrozně málo na jedné i na druhou stranu. Řekl bych, že jsme potom ve finále měli možná asi o nějakou tu šanci víc, bohužel nám to tam nespadlo, ať už po hlavičce Ivana Pánka, nebo jsme byli málo důrazní před tím vápnem a soupeři po naší nedůslednosti, hlavně z levé strany Petra Sajlera, který tam vůbec neobsadil hráče, hlavičkoval do břevna, pak už jsme to tam nepokryli. Takže, ale ta druhá půle byla vyrovnaná, hrál se od vápnu k vápnu, tam už prakticky žádné šance nebyly, takže si myslím, že spíš ten zápas měl skončit remízou, ale na to se samozřejmě nehraje soupeř to minimum, co měl, tak proměnil, my naopak ty šance, co jsme měli, tak neproměnili a prohráli jsme velice důležitý utkání, protože kdyby jsme to utkání dneska zvládli, tak jsme nějakým způsobem napravili to zaváhání z toho úvodu sezóny a takhle jsme zase se propadli tam, kde jsme být nechtěli, ale čekají nás spoustu dalších zápasů, tak se musíme zvednout a prostě jít hrát, musíme hrát dál. Dneska těžký soupeř, ale jak jsem řekl na začátku, dalo se vyvalčit i víc dneska.